Plesovou sezónu v Hruškách letos zahájil teprve druhý ročník vinařského plesu. Loni tamní vinaři založili příjemnou tradici, kde nejenže víno teče proudem, ale není nouze ani o zábavu a tematickou tombolu. Pořádáme druhý vinařský ples v Hruškách. Loňský ročník byl vlastně první, kterým jsme to tak nějakým způsobem odstartovali, vymysleli. Loňský ročník se vlastně osvědčil, takže i letos zkoušíme udělat vlastně pokračování a zkusíme z toho udělat tradici. Jste spokojení s účastí letošní? Já si myslím, že ano, i v předprodeji se prodalo hodně lístků, takže myslím si, že účast je tady pěkná, takže jsme spokojení. Jen co se příchozí stačili rozkoukat a prohlédnout si, jakouže cenu by se jim letos hodilo vyhrát, už se na tanečním parketu ladně vznášeli mladí tanečníci z tanečního studia Morava z Mikulova, kteří si pod vedením mistra Václava Kosmáka připravili ukázky ze standardních tanců. Na parket se v průběhu večera vrátili ještě jednou, aby návštěvníkům předvedli také něco z latiny. Největší potlesk ale sklidila česká polka. Taneční parket byl ale plný i díky dechové hudbě Tůfaranka ze Šakvic. Hraje na tady Tůfaranka už druhý rok, jsme si spokojní, velmi dobrá dechová hudba, takže doporučuji. Máte dnes v tombole? Hlavní cena samozřejmě vždycky je barevná televize. Teď máme u loptičku 124 cm. Je tam samozřejmě vinotéka, je tam nerezová nádrž od firmy Kovo Prudík. Je tam dárkový koš obrovský, asi 27 vína, uzeniny, klobásy. Je tam vysavač, je samozřejmě, je tady dres Pavla Nedvěda, podepsaný samotným Pavlem Nedvědem. Tak to bude někomu do krásné sbírky a spoustu ještě takových dalších cen, které se hodí jak vinařům, tak i nevinařům. Jak se vám ten dres podařilo sehnat? Máme tady jednou takového sponzora, který má vysoké postavení v asociaci fotbalové, tady má zázemí a vždycky nám dodá takový velmi hodnotný předmět. Loni nám dodal Pavla Čecha a to teď má vystavený můj syn v pokojíku, podepsaný vlastnoručně Pavlem Čechem. Letos doufám, že to taky vyhraje. A kolik vinařů se na této akci podílí vůbec, na té organizaci samotné? Podílí se celý vinařský svaz, je nás kolem těch 30 lidí aktivních, kteří se na tom podílí a samozřejmě někteří, kteří nejsou evidovaní, tak aspoň podpoří nějakým vzorečkem vína. Vinařský ples zahájil letošní plesovou sezónu v Hruškách. Jako tradičně však domácí čeká řada dalších, na které se mohou těšit. V podstatě nás čeká teď krojovaný ples, ples spolku Drtichy, to bude námořnický diskoples, no a potom ještě soukromý ples Hrušecké stavební společnosti. Takže v podstatě 4 plesy. No a jinak se Hrušky podílejí i na spolupořádání plesu farního, který se bude konat příští týden v Tinci v sobotu. No a v pátek se předtím koná ještě regionální ples, vlastně obec Hrušky taky členem regionu Podluží. To znamená, že i tam se podílíme nějakým malým procentem na pořádání tohoto plesu. A jakou cenu jste dali do tomboly? No, my v podstatě jsme dali jakousi hodnotu a pořadatelé si zakoupili to, co uznali za vhodné. Viděla jsem v seznamu, že tam máme zakoupený poukaz na rekreaci do Luhačovic, no a možná ještě nějakou maličkost.